Zápas mezi ESUBou a Europe Savers máme za námi a že to teda byla šílená řežba. Na vítězném rozhovoru můžeme přivítat marksmana ESUBy Dannyho. Tak Danny, vítej tady a jaké jsou první pocity po takovéhle šílené hře? Takže zdravím. Tak pocity, já myslím, že už poslední měsíc a půl pocity nemám radši, takže win je win, že jo, tak třeba to teďka zlomím a začne se vyhrávat. OK, kdybys mohl říct, co se v téhle hře konkrétně zvrtlo a v jakou chvíli aspoň za vás a jak potom probíhala vlastně komunikace, protože zorientovat se asi v něčem takovým je poměrně obtížný. No, myslím si, že se to zvrtlo na třetím drakovi, kde jsem řekl mému týmu, že musíme být na bod volně a nemáme hrát na midu. A tak nějak jsme se neposlechli a nedomluvili a byli jsme tam moc pozdě. Myslím si, že tím, jak se ztratil třetí drak, tak tam bylo jako moc pressure na tu soulu a bylo takový divoký, no. OK, jak zatím, nebo jak hodnotíš polovinu vaší sezóny? Asi to nebylo úplně, co jste očekávali, asi jste chtěli trochu víc výher, tak kdybys mohl nám fanouškům říct, co se u vás stalo a jak s tím třeba pracujete? Tak polovinu sezóny samozřejmě hodnotím špatně. Myslím si, že je to takový těžký. Myslím si, že jsme si moc nesedli a máme to takový těžký ten gameplay. Myslím si, že si nesedíme moc gameplayově a musíme to dostat na stejnou vlnu a to se nám moc nedaří ve skrimech, takže budeme prostě muset dál makat. OK, změnil jsi nějak své očekávání nebo ty cíle jsou pro tebe stejné Svitavy European Masters, nebo teď si třeba trošku snížil ten nárok, jsou to pro tebe playoffs, anebo pořád všechno při starým? Já myslím, že já beru každou výhru teďka. Ne, tak samozřejmě to jsou European Masters a myslím si, že když to cvakne, tak myslím si, že individuálně jsme jako všichni dobří, ale že tam nám chybí ta týmovost, ta jako rozhodnutí ve hře, nějaký leader voice a takový. A myslím si, že jako když si to sedne, tak to bude jako v pohodě a můžeme podle mě pořád tu ligu vyhrát, i když to vypadá tak na hovno. OK, jak zatím hodnotíš nový lolko nebo celkově novou sezónu? Je to něco, co ti sedí, nebo by si přece jenom chtěl hrát trochu tu starší Aphelios Jinx, tak jak tě známe na těch hypercarryčkách? Nový lolko, jako já hodnotím kladně, mně se líbí ty změny, co udělali. Potřeboval bych, aby Varus už nebyl v metě, myslím, že ten čem je hrozně boring. A už bych ho jako trošku ponerfoval, ať už tam prostě není. Myslím si, že vždycky, když se objeví, tak to lolko je takový nudný dost na botu. A určitě se dočkáme nějaký změn na bot a přijdou tam nějaký buffy na Aphelios, Jinx a zase to bude sranda ta hra. OK, tak já ti moc děkuju. Takhle na závěr, kdyby si měl cokoliv, komukoliv můžeš vzkázat, co si jenom budeš přát. Tak já děkuju všem fanouškům, kteří ještě zbyli po tom půl roce nebo tři čtvrtě roce, co teď má ESUBa a doufám, že dá budou fandit a snad je nesklamem a urvem i ten win v těch Svitavách. OK, Dny, tak přeju ti hodně štěstí, ať vám to začne šlapat, ať fixnete co nejvíc problémů a ať máme teda silnou ESUBu, na kterou vždycky všichni čekáme. Díky moc a hodně štěstí. Díky. Čau.